Zdravím vás, moje jméno je Michel François Bartoš a toto je moje motivační video. Je mi 20 let a už od mého dětství jsem zlížel k mému tátovi a jeho přátelům, kteří se pohybují právě v oblasti podnikání. Ve Spojených státech jsem se seznámil s Brianem a mohl jsem se podívat, jak funguje správa jeho golfového hřiště, kde jsem měl tu příležitost pracovat chvíli jako prodejce golfových doplňků. V červnu 2021 jsem úspěšně složil maturitu a poté jsem si dal rok pauzu, abych načerpal pracovní zkušenosti a zjistil, jestli obor podnikání je právě něco pro mě. Zajímám se o kapitálové trhy, proto jsem myslel, že bych se uchytil v této oblasti. Retenční manažer ani burzovní obchodník nebyl nic pro mě. Naštěstí mě tyto zkušenosti nasměrovaly tím správným směrem a cestou jsem potkal spoustu užitečných lidí. Využil jsem toho, že mám řidičský průkaz a začal jsem jezdit pro Bolt Food, kde byl můj flotilový manažer nespolehlivý. Jelikož si na spolehlivosti velmi zakládám, musel jsem odejít. Jelikož rád jezdím na kole, pracuji nyní v obchodě s cyklistikou a doplňky k ní. Nyní jsem na počátku zrodu několika projektů. S mojí přítelkyní budujeme společnou firmu na výrobu svíček a náramku. Máme krásný společný příběh, vizi a plán. Jedním z mých dalších plánů je vlastnictví a řízení nejen jedné firmy. Jelikož můj táta byl vlastníkem velmi úspěšné cestovní kanceláře, rád bych vykročil stejným směrem. Protože jsem vášnivý cyklista, vidím to jako jeden z možných zájezdů. Zaujal mě celý koncept způsobu vaší výuky a proto si myslím, že vaše škola je právě to místo pro mě. Tak brzy naschledanou.